Čau, takže vítejte dneska na proletářském potítku. Konečně jsme se přesunuli do té doby mezi dvěma světovými válkami. V Čechách se tomu říká první republika. Tady strávíme teďka hodně času, protože panuje takový nějaký konsenzus, že to meziválečné období je zlatá éra české literatury. A zabývat se budeme především básníky, kteří se narodili. Shodou okolností většina z nich se narodila přímo v roce 1900. Někteří 1901, někteří 1899, ale to není důležité. Každopádně tady z té generace roku 1900, které se taky říká generace Tajgovsko-Nezvalovská nebo Volkerovsko-Tajgovsko-Nezvalovská. No a tato generace, narozená kolem roku 1900, samozřejmě dospívala během první světové války a do literárního světa vstoupila v roce 1919 nebo 1920, tedy krátce po skončení války. A já vždycky mluvím o tom historickém pozadí literatury a tady je úplně jasné, že první světová válka musela mít na literaturu úplně zásadní vliv. Jednak po konci světové války se Česká republika, nebo tedy Československo, po mnoha z těch letech konečně dočkalo samostatnosti. To byl první důležitý aspekt, ale ještě důležitější aspekt byl samotný vliv té války, která samozřejmě posunula vlastně možnosti nějaké lidské krutosti nebo nějakého lidského utrpení, že? Protože s válkami obvykle je paradoxně spojený i technologický pokrok, i když ne vždycky v dobrém slova smyslu. A za první světové války poprvé se objevily tanky, plamenomety, nějaké ty bojové plyny, jako i perit, což zanechalo na lidstvu jako takovém dost zásadní šrám. A ještě jeden důležitý aspekt platí o té generaci, která vstoupila do literárního světa po skončení války, a sice ten, že začátek první republiky znamenal naprosto zásadní krizi pro katolickou církev. Jednak protože vlastně statisíce lidí přešly k protestantským církvím a jednak protože se začal rozšiřovat názor, že vlastně za ty hrůzy války je zodpovědný Bůh, nebo ne přímo zodpovědný, ale že je mohl dopustit. Ti lidi, kteří dospěli v téhle době, tak zkrátka potřebovali úplně přehodnotit jako názor na svět a na život. A bylo jim jasné, že takhle to dál nejde. Protože kdyby znova měla přijít nějaká takováhle světová válka, tak to skončí katastrofou. Evidentně ta válka přišla a skončila to katastrofou. No a tihle autoři, nejenom ti nejmladší, ale i někteří starší, tak nalezli východisko k té své krizi v marxismu nebo v komunismu. Protože oni si zkrátka řekli, že 19. století bylo stoletím kapitalismu a ten kapitalismus vyústil ve válku, takže oni potřebovali k tomu nějakou alternativu. Začali tedy se věnovat studiu marxismu a začali ho uplatňovat i v literatuře. Z těch starších autorů, o kterých jsme tedy lítá knížka, z těch starších autorů, které už jsem zmiňoval třeba v dílech o české moderně, tak asi nejvýznamnější proletářský básník nebo básník proletářské literatury, to je jedno, byl Stanislav Kostka-Neumann, ale taky dost zásadně přehodnotil svůj postoj k umění F.X. Schalda. Schalda, že? To byl ten nejvýznamnější teoretik moderny a obecně asi nejuznávanější literární kritik českých dějin. Tak on na konci 19. století prosazoval ještě ten radikální individualismus, jo, který máme samozřejmě s tou modernou spojený, ale po válce stejně jako ti mladší autoři obrátil a naopak začal vyžadovat striktně kolektivismus. Jinak u toho S.K. Neumanna můžu třeba zmínit, že on provozoval vyloženě komunistické časopisy, třeba Proletkult, Červen, a sám taky napsal sbírku Rudé zpěvy, že tam už v tom názvu máte obsaženou tu orientaci na Moskvu. A abych teda se vrátil k těm mladým avantgardním autorům, tak ti vytvořili dvě takové významné umělecké skupiny. Jedna z nich vznikla v Brně v roce 1921 a to se jmenuje jednoduše literární skupina, tedy literární skupina s velkým L, protože to je název té skupiny. Literární skupině se dneska tolik věnovat nebudeme, protože byla přece jenom o něco méně významná než ta druhá skupina Devětsil, ale řeknu o ní aspoň několik základních informací, protože hlavní teoretický představitel se jmenoval František Goetz a ze spisovatelů sem patřili třeba Lev Blatný, otec básníka Ivana Blatného, Zdeněk Kalista, Svatopluk Kadlec. Působil tady i Jiří Wolker, což je možná nejznámější básník té proletářské literatury. Ale u Wolkera to je komplikovanější, protože on byl chvíli i v Devětsilu. Ostatně mezi těma dvěma skupinami ty členové občas měnili svoji příslušnost. Ty skupiny chvíli spolu spolupracovaly, chvíli proti sobě vedly dost ostré polemické války. Co se týče tvorby literární skupiny, tady se to dost těžko definuje, protože ten teoretik František Goetz, ono mu často vyčítali autoři, že je takzvaně eklektický.
eklekticismus znamená, že on neměl nějakou svoji vlastní teorii nebo názor na umění, ale že jenom z různých jiných teorií si vybíral, co se mu líbilo a skládal to dohromady. No a nejčastěji se teda říká, že ta skupina literární provozovala expresionismus. Tohle už se zažilo, takže tak asi tomu budeme říkat i dneska, že to byl expresionismus. Ale byl to takový expresionismus, který neměl skoro nic společného s tím expresionismem předválečným německým. To byl takový expresionismus smíšený opět samozřejmě s tou proletářskou kulturou, ale zároveň ho taky hodně ovlivnil francouzský unanimismus. To byl směr, který vznikl ve Francii krátce před světovou válkou. Unanimismus, to znamená jako jednota duší nebo společenství duší. Jo, ono to má dost blízko k marxismu, protože taky se jim tam jedná hlavně o ten lidský kolektiv a o to, aby všichni prostě konali dobro ve prospěch celku. Ale na rozdíl od marxismu, ten unanimismus vycházel z nějakých náboženských východisek. Takže tohle bylo jenom stručně k literární skupině a teďka už se konečně podíváme na Deviecel. Takže Deviecel byla skupina mladých umělců, založená byla na konci roku 1920. První předseda oficiálně byl prozaik Vladislav Vančura, ale velice záhy na to převzal tu hlavní teoretickou iniciativu Karel Taige. Karel Taige sice sám nebyl spisovatel, on byl především teoretik, ale přesto je to jedna z nejdůležitějších osobností české avantgardy. Asi vedle Nezvala a Seiferta. No, takže Taige, ten se taky narodil v roce 1920. O Taigovi se těžko mluví na tom prostoru 10 minut, které tady zhruba máme na tenhle jeden díl, protože Taige byl člověk neuvěřitelně vzdělaný, s neuvěřitelným rozhledem, orientoval se ve všech druzích umění a nejenom v těch tradičních. Samozřejmě byl vynikající znalec literatury a výtvarného umění, ale zabýval se i divadlem, filmem a vlastně nově vznikajícím druhem umění, tedy typografií. Opět proč říkám, že se o něm těžko mluví. Ta skupina Deviecel vznikla v roce 1920, kdy teda většině těch kluků bylo 20 let a samozřejmě ten názor na život a na umění ještě nemohli mít ujasněný. A oni v průběhu 20. let neustále měnili názory a měnili ty své teorie. Dvakrát nebo třikrát do roka vydal Karel Taige nějakou teoretickou stať, kde ne, že by přímo obrátil o 180 stupňů, ale kde vždycky dost výrazně změnil to svoje myšlení o literatuře a o umění. No a dneska zůstaneme v letech 1920 až 1923, kdy tedy ten Taige prosazoval teoreticky jako východisko nové literatury právě to proletářské umění, nebo komunistické umění, dalo by se říct. A teď bychom si teda mohli říct několik zásadních znaků proletářského umění, podle kterých pak třeba poznáte, že ta literatura je proletářská. Jo, i kdybyste třeba u maturity si vytáhli Seiferta nebo Walkera, tak poznáte to podle těch několika následujících znaků. V první řadě to měla být literatura, kterou by psali dělníci a která by byla určená dělníkům. To znamená jako naprosto zásadní demokratizace literatury a teďka už nárok na tu literaturu není takový, že to má být nějaká elitní záležitost, jako tomu bylo třeba ještě za moderny, ale že to má být úplně jednoduchá poezie, kterou pochopí i prostě nevzdělaný tovární dělník. Jo, takže taková literatura by měla být kolektivní, jo. Určená kolektivním publiku. A Taigova idea byla taková, že dokonce ten kolektivismus se bude týkat i autora. Že nebude podstatné, kdo tu poezii bude psát. Jo. Zkrátka dělníci pro dělníky. Ostatně i samotný Deviecel se snažil vystupovat kolektivně. 99% teoretických výstupů, nebo těch významných, je napsáno Karlem Taigem, ale řada z nich je buď nepodepsaná, nebo je zkrátka podepsaná tou šifrou US Deviecel, že umělecký svaz Deviecel. A tady narazil Taige na docela zásadní problém, protože literaturu, která by byla kvalitní, zkrátka musí vytvořit nějaká silná básnická osobnost. No, s tím se nedá nic dělat. Dělník, který není vzdělaný, může těžko vytvořit nějakou sbírku básní, která by byla dost kvalitní na to, abychom se od ní ještě dneska učili. Tady to vyřešil tenhle problém šalamounsky Jaroslav Seifert, který ve své sbírce Město v slzách, což je úplně ukázkový případ proletářské poezie, tak on to vyřešil tak, že zkrátka říká, dobře, asi nepůjde, aby ta literatura byla psaná kolektivně, ale já se stylizuju do role básníka, který sám sebe obětuje pro dobro toho kolektivu. A jak on to dělá? Teď to můžeš klidně zastavit, protože jsem si nedal záložku. Jo, takže Seifert úplně v závěrečné básni, sbírka Města v slzách, v básni, která se jmenuje Básně nejpokornější, tak on tady říká, jsem ten, jenž v revoluci střelí první, jsem ale také ten, jenž první padne.
zázračný jako Bůh a mocný jako Bůh, ještě víc, jsem ještě mnohem víc a přece nejsem nic, než milosti zástupů pokorně odevzdaný básník Jaroslav Seifert. Takže vidíte, že on jakoby se staví do role někoho, kdo se obětuje a kdo teda nebude asi teda chodit do té továrny, ale bude se věnovat té spisovatelské činnosti. A zároveň říká, že není vůbec nic, že je jenom pokorně odevzdaný milosti zástupů. Takže on je tedy básník, individualita, ale taková, která slouží tomu kolektivu. Další důležitý znak české avantgardy. Takže druhý důležitý znak té rané avantgardy, ale obecně avantgardy jako takové, i té světové, tak tímhle znakem je absolutní odmítání minulosti. Myslím tedy aspoň jakékoliv literární tradice. Tak je prostě říká, že s válkou světovou skončil starý svět a začíná nový svět, který se od toho starého musí oprostit úplně na všech úrovních, na všech frontách. A tihle autoři začali odmítat nejenom klasickou literaturu nebo modernistickou literaturu, ale dokonce i všechny ostatní starší avantgardy. Například expresionismus a futurismus, ten zkrátka museli odmítnout proto, že jak expresionisti, tak futuristi před válkou vlastně podporovali to, aby ta válka přišla. No, takže oni de facto byli vinní tou válkou, alespoň tedy v očích té české avantgardy. No a dadaismus, ten třeba vznikl za války, ale jak jsem říkal v díle o avantgardě, počkáme, až projede auto. Tak dadaismus vzniknul v reakci na válku, ale nepřišel s žádným řešením. Takže on de facto prohrál, řekněme, nějaký ten umělecký souboj s válkou. Takže i dadaismus oni naprosto odmítali. A paradoxně odmítali čeští avantgardisté dokonce i Apollinéra. Tím se dostáváme k dalšímu problému zkoumání avantgardy. Já jsem v díle o Apollinérovi říkal, že on byl zcela zásadní pro vývoj české avantgardy. A to je samozřejmě pravda, to si ukážeme v dalších dílech. Ale přesto oni ho odmítali, protože on to svoje slavné pásmo vytvořil ještě před válkou. Takže paradoxně on jim spadnul do té kategorie toho starého umění, které zničila válka. Tady je jeden zásadní problém, když zkoumáme avantgardu, a to je ten, že avantgardisté obvykle produkovali strašné spousty teoretických prací o tom, jak by literatura měla vypadat, ale málo kdy se jim podařilo převést to potom do té praxe básnické. Takže my tady máme jako vtipnou situaci, že Taige, jakožto teoretik, třeba naprosto odmítá vliv náboženství, ale v Seifertových nebo ve Volkrových sbírkách proletářských a i u Nezvala ty sbírky jsou plné různých náboženských odkazů a motivů. Protože zkrátka to náboženství ze sebe člověk nedokáže jen tak vyškrtnout, protože si řekne, že OK, teďka už nebudeme psát o náboženství. A stejně tak avantgarda jako na první pohled se tváří, že se úplně rozešla s jakoukoliv tradicí. Ale tohle nejde realizovat, protože zkrátka máme za sebou 3000 let vývoje literatury a vy zkrátka nemůžete tvořit literaturu, aniž by na vás neměla vliv ta tradice. Takže ještě v době, kdy oni odmítali Apollinéra, tak už Nezval začínal psát Podivuhodného kouzelníka, což je vlastně variace na Apollinérovo pásmo, že? A vzhledem k tomu, že oni odmítali tradici jakoukoliv, je vlastně ta současná literatura, kterou oni chtěli, ještě neexistovala, tak se dostali do paradoxní situace, že měli jenom dva zdroje umění nebo inspirace. Jeden z nich byl primitivismus, takže nějaká tvorba buď domorodých kmenů někde v Karibiku, anebo třeba ta prostá lidová tvorba, která že neměla žádnou velkou uměleckou úroveň. A druhý způsob inspirace, který oni hledali, tak byl naopak v budoucnosti, ale v utopické budoucnosti, protože oni neustále uvažovali o tom dokonalém komunistickém světě, kde nebudou existovat jako různě bohatí lidé a různé společenské vrstvy. Jenže oni věděli, že to potrvá ještě hodně dlouho, takže oni vlastně tvořili umění, které mělo být použitelné a přijaté až v budoucnosti. Zároveň s tím, že oni nemohli navázat na žádnou tradici, což taky jim docela komplikovalo pozici. A třetí, poslední důležitý aspekt proletářského umění je ten, že oni už vlastně to nazývali umění jenom proto, že proto neměli lepší termín. Opět jeden ze základních rysů avantgardy je, alespoň na té retorické rovině, jako zrušení instituce umění. Oni říkali, že zkrátka umění má splynout se životem. Potom důležité ještě je, že ta proletářská poezie byla takzvaně tendenční nebo agitační. To znamenalo, že měla sloužit politice. Tady u té proletářské poezie je asi jasné, jaké politice. To je nějaké komunistické revoluci. V tomhle duchu ti autoři tvořili zhruba do roku 1922 až 1923, ale pak si Taige i jeho kamarádi Nezval se Seifertem a další členové Devicilu
začali pomalu uvědomovat, že zkrátka umění je umění a že by nemělo sloužit politice. Teig je prostě říká, báseň zůstane básní a plagát zůstane plagátem. To proletářské umění už Devětsilu přestalo dostačovat, protože zkrátka skrze něj nedokázali vyjádřit to, co chtěli vyjádřit. A tak se v těch svých úvahách posunuli o něco dál ke stylu, kterému říkáme poetismus. A o tom už si budeme povídat příští týden.